Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení přátelé, dnes máme 31. července 2020, lámou se nám prázdniny, dnes je poslední červencový prázdninový den a zítra začne jejich druhá polovina. V Bleskových zprávách se v první části podíváme rychle do koronavirového světa na prvních 10 nejvíce postižených zemí koronavirem. Poté si dáme několik informací z webu Sputnik a nakonec se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Nuže, máme tady poslední informace, jak to vypadá s počty nakažených ve světě. Celkem je potvrzených případů 17 295 538 osob a na celém světě celkem zemřelo 673 171 lidí na covid nebo s covidem. Přeberte si to sami. A teď se podíváme na tu první avizovanou desítku. Jako vždy na prvním místě jsou Spojené státy americké, kde je nejvíce postižených lidí COVID-19. Je tam 4 494 601 osoba potvrzená na COVID-19 a zemřelo zde 152 055 lidí. Na druhém místě je Brazílie, kde je potvrzených případů 2 610 102 lidí a zemřelo zde 91 263 občanů. K tomu snad dodat, že Brazílie má největší nárůst, jedná se o 67 tisíc lidí potvrzených za den, což je ještě víc než ve Spojených státech, kde se avizuje 60 tisíc lidí. No, vrátíme se na pořadí. Třetí je Indie, kde to také husté, tam je 1 634 740 6 potvrzených případů a zemřelo zde 35 718 lidí. Na čtvrté příčce se skoro jako vždy nachází Rusko, kde je 832 993 potvrzených případů a zemřelo zde 13 778 lidí. Jeho Africká republika zaujímá pátou příčku, je zde 482 169 potvrzených případů a zemřelo zde 7812 lidí. Dále máme Mexiko, kde je 416 179 potvrzených případů a zemřelo zde 36 000 rovných, kdy toto číslo vyjadřuje počet zemřelých, je to teda hrozné. Dále máme Peru. Peru, kde je 400 683 potvrzených případů a zemřelo zde 18 816 lidí. Za Peru se nachází Chile, kde je 353 536 potvrzených případů a zemřelo zde 9 377 lidí. Devátou příčku okupuje Velká Británie, kde je 303 910 potvrzených případů a zemřelo zde 46 084 lidí. Na desáté příčce je Irán, kde je 301 530 potvrzených případů a zemřelo zde 16 569 lidí. Dále pak máme Španělsko, Pákistán, Kolumbie, Saúdská Arábie, Itálie, Bangladeš, Turecko, Francie, Německo. Německo nás zajímá dneska, bude pořád se Zdenkem Chytrou, který přijíždí z Německa. Takže v Německu je 209 535 potvrzených případů a zemřelo zde 9 144 lidí. Počty nakažených se zvyšují i v Číně, která stagnovala. Nicméně se to tam opět rozjíždí
A je to tak ve spojitosti i s tím, že lidé více cestují a o tom si také ještě budeme lecos říkat. Náš severní soused, Polsko, to je zajímavé. Tam je 45 031 potvrzený případ a zemřelo zde 1709 lidí. Takže trošku jsme si přiblížili naše sousedy a budeme se podívat na situaci, jaká je u nás v České republice. Mimochodem, včera jsme dosáhli počtu 16 371 lidí od samého začátku epidemie, kteří byli nakaženi COVID-19 a zemřelo u nás 379 našich spoluobčanů a jak jsem říkala, buď na COVID nebo s COVIDem. A opět to nechávám na vaší úvaze. Takže to je první část. Ještě se vrátíme v jedné zprávě k situaci u nás a zatím si dáme takovou pomlčku. Takže se podíváme, jak to vypadá tady u nás. Za čtvrtek v Česku přibylo 252 potvrzených případů koronaviru od začátku března. Tak Česká republika hlásí, jak již jsem říkala, 16 342. V současné době je to ještě o něco více, než bylo v těch celkových zprávách. Za posledních 14 dnů dochází k vytrvalému růstu počtu lidí, kteří aktuálně trpí nemocí COVID-19. Je jich evidováno celkem 4481, což je nejvíce od poloviny dubna. Nejvyšší počet aktivních případů nemoci, tedy počet potvrzených případů nákazy po odečtení vyléčených a zemřelých, byl podle údajů ministerstva 11. dubna. Tehdy nemocí trpělo až 4671 osob. Aktuálně je hospitalizováno 121 pacientů. Lékařům se již podařilo vyléčit 11 482 nakažených, 379 pacientů však nemoci podlehlo. Takže dále máme přepočty na 100 000 obyvatel, ale to je zavádějící. To jsou zavádějící informace, které nám neřeknou, jak to vypadá přímo v našem okolí, v našem regionu, kde žijeme, protože ministr Vojtěch si hraje na jakéhosi dirigenta, který bohužel bych řekla, že je mimo realitu. A ty skutečné informace, které potřebujeme my všichni, těch se nám nedostává. Hra na semafory je trošku směšná, protože není to nic, co by nám řeklo, hele, dávejte si bacha, tady prostě tady v tom městě je toho víc, a tak zvyšte svoje opatření hygienický a dávejte si víc pozor. Nic takového neuslyšíme. Je to taková podivná hra, které já nevěřím a jak vždy říkám, spolehejme na svůj vlastní zdravý rozum. V souvislosti se situací ve Spojených státech amerických Trump navrhl odložit americké prezidentské volby kvůli koronaviru. Stalo se tak v noci na u nás na čtvrtek a brzy se vyjádřil i ještě dále. Já jenom tady tu informaci přečtu. Americký lídr Donald Trump navrhl odložit volby tak, aby se dalo vyhnout hlasování poštou. Domnívá se totiž, že to povede k masivním podvodům. Politik to oznámil na svém Twitteru. Cituje ho, při obecném hlasování poštou, nikoli hlasování voličů nepřítomných v době voleb, což je dobře, budou volby v roce 2020 těmi nejnepřesnějšími a nejpodvodnějšími volbami v historii. Pro USA to bude obrovská ostuda, co tak odložit volby, dokud lidé nebudou schopni hlasovat řádně, jak se patří, v klidu a bezpečně, napsal na Twitter a sklidil z demokratické strany obrovskou kritiku a proto svá slova trošku napravil. Podíváme se na to, jakým způsobem. To, jak se vyjádřil, vypadalo následovně.
A sice Donald Trump řekl, že si nepřeje, aby prezidentské volby naplánované na 3. listopadu byly odloženy kvůli koronaviru, ale znovu se postavil proti hlasování poštou. Ještě předtím ve čtvrtek právě se vyjádřil v tom směru, že je znepokojen nad možným rozšířením hlasování poštou, což může být podvodné. A já ho teď budu citovat. Nechci zpoždění, tedy ve volbách, chci, aby se volby konaly, ale také nechci čekat 3 měsíce a pak zjistit, že všechny hlasovací lístky jsou pryč a volby nic neznamenají, řekl Trump na tiskové konferenci. Vysvětlil, že chce, aby všichni hlasovali ve volbách po předložení dokladů totožnosti. Teď se podíváme na zajímavé informace od předsedy ODS Fialy, který požaduje odškodnění pro pozůstalé oběti roku 1968. Šéf ODS Petr Fiala se na svém facebookovém účtu věnuje tématu odškodnění za následky tzv. Sovětské okupace. Podle názoru opozičního politika je na místě domáhat se peněžní kompenzace pro pozůstalé oběti a zraněné následkem okupace. Řada uživatelů v tom vidí snahu vyprovokovat Rusko. Další zdůraznili nutnost požadovat odškodnění i od Německa, ale to se panu Fialovi zřejmě do toho se nechce, protože od kamarádů přece nebude požadovat nějakou kompenzaci za to, jak si tady zařádil. Naprosto proto nesouhlasím s tím, co on požaduje, a naopak by se měl věnovat nejdřív vyřešení starých restů a pak se začít o něco snažit. Nicméně ODS byla u moci docela dost dlouho a za tu dobu mohla lecos napravit a o lecos se snažit. Připadá mi to tak, jak ji vnímáme, tuto stranu, že se hlavně starali všichni o to, aby měli plné kapsy, aby si nakradli a nějaké řešení skutečných problémů je vlastně nezajímalo. Stále zůstáváme ještě u nás doma a na serveru Sputnik. Další příspěvek má název Šarapatka bije na poplach. Ksaver Veselý chce odstranit kameru v jednací místnosti Rady ČT, čeho se bojí. Na portálu forum24.cz se objevil článek o českém moderátorovi a radním ČT Luboši Ksaverovi Veselém. Jehož autorem je publicista, komentátor a člen Rady ČT Zdeněk Šarapatka. Ten totiž reagoval na žádost Veselého o lustraci prostorové bezpečnostní kamery v jednací místnosti zmiňované rady. Šarapatka na svůj článek upozornil na svém facebookovém profilu, kde v krátkosti napsal jen menší komentář. V zemi, kde se stane šéfem sněmovního výboru pro obranu a bezpečnost chlápek, který konspiruje o vražedných mikrovlnkách, udělá s konspirací o kameře v zasedačce rady ČT díru do světa i v uvozovkách bakalář z UJAKu. Pár řádek pro vás, přátelé, uvedl a připojil odkaz na svůj text. V daném článku, který nese název Radní Ksaver Veselý našel svoji parketu, šíří konspirace o České televizi. Pak píše, že se Veselý ve středu 22. července obrátil na předsedu rady ČT s naléhavou žádostí o lustraci prostorové bezpečnostní kamery v jednací místnosti rady. Následně vysvětluje, co jej k tomu vedlo. Rozrušilo jej totiž, že její stropní umístění poblíž paravanu, za nímž sic už 4 roky probíhají tajné volby vedení rady. Předsedovi Renému Kínovi proto Veselý položil hned 5 záludných otázek. Proč je volební paraván umístěn v uvozovkách pod kamerou? Kam záznam z bezpečnostní kamery směřuje? Kdo k němu má přístup, jestli je někde zaznamenáno, jak radní hlasovali, zda v minulosti probíhala hlasování také na dohled velkého bratra.
Tak konspiruje radní s ocelí v duhovkách. Pobavené výrazy okolí záhy stvrdly. Veselý to myslí vážně, podotkl. Podle Šarapatky tak Veselý, tedy chlápek, který v radě České televize hlavně mlčí, našel konečně svoji parketu. Není divu v zemi, kde předseda sněmovního výboru pro obranu a bezpečnost za SPD fantazíruje o vražedných mikrovlnkách, lze jedinou bezpečnostní kamerou udělat díru do světa. A Lubomír Veselý to dobře ví. Jeho konspirace už obíhají v médiích, pro které je nezávislá Česká televize, co by součást Evropské vysílací unie nepřítelem číslo jedna, dodal. Následně však uvedl některé titulky několika médií, které o dané věci pojednávají, a neodpustil si ani připomínku, že pravda tyto weby samozřejmě nezajímá. Mají přece zdroj radního České televize, kterého na Kavčí hory vyslali místní milci Kremlu. Znělo další rýpnutí. Manipulace s fakty jako nová pracovní metoda ČT. Šarapatka také napsal, že to vypadá, že je dnes manipulace s fakty v radě ČT novou pracovní metodou. Vedle Lipovské s její pluralitou faktů a insidera z Babišova holdingu Matochy si ji teď zjevně oblíbil i radní Veselý. Prostorová bezpečnostní kamera v konferenčním centru ČT, kde schůzím radních bývá přítomna veřejnost a kde se podle pamětníků v minulosti odehrály i fyzické konfrontace, je totiž součástí celého bezpečnostního systému Kavčí hor. Bez něj by tamní reakce nebyly v bezpečí před pěšáky nenávistné propagandy ruské hybridní války z řad místních kolaborantů, poznamenal Šarapatka. A já už skončím tento článek, nedočtu ho celý, ale vážení posluchači, co na to říkáte? Kamera nad prostorem, který je určen k tomu, aby se zde tajně hlasovalo, je pod dohledem kamery? No kde pak máme nějakou demokracii, pane Šarapatko? Vy se vždy zajímáte o lidi, kteří něco chtějí nebo na něco poukázali, a ne těmi fakty, na které tito lidé poukazovali. To je totiž nepříjemné pro vás. Takže radši perete prádlo místo toho, abyste šel na kloub věci, a to je celý váš problém, na tom vystavíte celou svoji kariéru. A ještě tady máme poslední informaci ze světa. Neznámí pachatelé zaútočili na nákupní centrum v Berlíně, na náměstí Hermannsplatz v Berlíně. Na místě jsou zranění, informují záchranáři. Vagony metra projíždějí přilehlou stanicí bez zastavení. Početná zranění. Ve čtvrti Kreuzberg jsme v nákupním centru Hasenheide na Hermannplatz, uvádí se v prohlášení záchranné služby německého hlavního města na Twitteru. Policejní operace v současnosti pokračuje. Mluvíme o útoku se záměrem loupeže. To, zda k tomu došlo přímo v nákupním centru nebo vedle něj, není doposud známo. Rovněž není známo, zda se lupičům podařilo ukrást peníze, dodala policie. Informace o tom, že útočí použili slzný plyn, jak dříve uvedli záchranáři, zatím nebyla oficiálně potvrzena. No, já myslím, že to patří k takovému rituálu pátku v Německu. Co k tomu dodat? Co bude příště asi, že? Vážení a milí přátelé, dostali jsme se do závěrečné části Pleskových zpráv a proto se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida, kde má tento titulek. Jourová silou dobra nebo zla, záleží na tom, na které straně stojíte, co vám prospívá. Věra Jourová, ministryně na eurounijním ministerstvu lásky, jednala s panem Zuckerbergem, zakladatelem Facebooku, o regulaci digitálních společností a o boji s dezinformacemi. To není nová zpráva, událo se to před koronavirem. Ovšem úsilí eurounijních představitelů rozhodovat o tom, co smí být veřejnosti sděleno, je stále aktuálnější a vylučuje pochybnost, že jde o nástroj upevňování totality. Karel Havlíček Borovský před 170 lety napsal: nepotřebují víc než možnost vydávat noviny,
Byl totiž nebezpečný liberál a CK orgány chtěli klid na práci, totiž nejpodstatnějším rysem totality je právě potlačování možnosti svobodného vyjádření, byť s výjimkami stanovenými zákonem, přijatým demokraticky zvolenými zástupci občanů. Jourová a spol. Se totiž chápe nástrojů mimo proces demokratického rozhodování, jde o zvůli. Náplň práce si domluvila s paní von der Leyen zvolenou převahou 7 hlasů ze 750. Na rozdíl od občanů a právnických osob, které mohou činit vše, co zákon nezakazuje, státní moc smí činit jen to, co jí zákon ukládá. Paní Jourová navíc není představitelem žádného státu, ale jen organizace založené mezinárodními smlouvami. Překážení šíření názorů a informací, které nejsou v rozporu se zákonem, je nepřípustné. Pokud je šíření názorů nebo informací v rozporu se zákonem, tedy utajované skutečnosti, šíření poplašné zprávy a tak dále, musí o překážení v šíření rozhodnout orgán, který je k tomu ze zákona zmocněn. Musí být konstatováno, jak nebo čím je informace nebo projevený názor v rozporu se zákonem a případné rozhodnutí musí být nezávislým orgánem přezkoumatelné. Takový je demokratický proces. Anonymní konání bez zákonného zmocnění je nepřípustné. Není přijatelné, aby takové rozhodnutí činil provozovatel sociální sítě na základě jakési dohody s komisařkou Jourovou. Tvrzení, že je-li Facebook nebo YouTube soukromý podnik, může si v něm provozovatel či majitel dělat, co chce, je slaboduché. Nemůže a nedělá. Nesmí například libovolně nakládat s osobními daty, která získal, tím méně může rozhodovat o tom, co je nebo není dezinformace. Pokud je podezření, že jde o pomluvu nebo šíření poplašné zprávy, může dotčená osoba nebo jiná s aktivní legitimací podat trestní oznámení nebo žalobu a prostřednictvím orgánů činných v trestním řízení může dosáhnout satisfakce a nebo potrestání viníka. Soud může také vydat předběžné opatření a prakticky ihned zabránit šíření, tedy dříve, než proběhne zdlouhavé dokazování. Vymazání informací a vyloučení nezávislých publicistů se však děje bez sdělení konkrétního důvodu. Není tedy jasné, proti čemu argumentovat, není kam se odvolat. Zmínka o rozhodování mezi dobrem a zlem je vrchol drzosti. Kdo chce tak samozvaně rozhodovat, sám představuje zlo a v uvozovkách dobro, které nabízí, je upevnění totality a vítězství ideologií, které většina občanů nevyznává. V roce 1968 jsme v 9. třídě základní školy v občanské výchově dostali za úkol přemýšlet, máme-li v ČSSR svobodu slova? Děda mi k tomu řekl, samozřejmě, že máme svobodu slova, to ale neznamená, že by ses mohl svobodně bez rizika vyjadřovat. I dnes máme svobodu slova, je zakotvena ve Všeobecné deklaraci lidských práv. Cenzura je zakázaná. Zrušena zákonem číslo 86/1990 sbírky, ale provádí se. Svoboda je omezena prý kvůli v uvozovkách národní bezpečnosti. Musí totiž být zajištěno, aby ti, kteří vládnou, vládli i nadále. Vše, co ohrožuje tuto jistotu, je národně nebezpečné. Také se má prý bránit projevům nenávisti. Projevy nenávisti k nezávislým projevům myšlení jsou tolerovány. Nejde o prkotinu, jde o demokracii. Pokud občané nebudou mít přístup k informacím potřebným pro jejich rozhodování a možnost být informováni o různých názorech, jsou dezinformováni jednostrannými informacemi a nemohou se správně rozhodnout ke svému prospěchu. Informovat jednostranně znamená dezinformovat. Oprávněný zájem občanů
na přesných informacích v dostatečném rozsahu a možnost seznámit se s různými názory musí být chráněn. Jsem přesvědčen, že překážení v šíření názoru a informací, jejichž šíření není nezákonné, musí být trestné, a to i ve fázi přípravy. Román George Orwella 1984 jsme zvyklí chápat jako hrůznou fantazii, jenže v uvozovkách Ministerstvo pravdy se už utváří a ideopolicie koná. Základem je totalitní ideologie. Vraždění osob s duševními poruchami v letech 1940 až 1941 proběhlo v Německu a Rakousku řízeně a velmi organizovaně bez zákonného zmocnění. Akce byla tajena, aktivně se na ní podílelo asi 500 ochotných. Opozice byla umlčena a likvidována. Zavražděno bylo v rámci jen této akce 40 243 osob. V totalitním státě jsou takové věci možné. V Eurounii se snad zatím jen umlčuje. A máme tady ještě jeden příspěvek od doktora Ivana Davida, který má titulek Erdogan nevydržel nekrást plyn ani jeden den. V úterý hlásila s velkou slávou zvláštní emisárka EU, španělská ministryně zahraničí González Lajová, že s tureckým prezidentem Recepem Erdoganem dohodla měsíční zastavení narušování řeckých a kyperských výsostných vod tureckými vrtnými loděmi, které v Egejském moři kradou ropu a plyn. Zmrazení nelegálních tureckých vrtných aktivit, které slavnostně vyhlásil Erdogan za účelem jednání s Řeckem, však nevydrželo ani jediný den. Ve středu večer pronikla podle řeckého webu pronews.gr turecká výzkumná loď Barbaros východně od města Famagusta do výhradní ekonomické zóny Kyperské republiky. Opět v uvozovkách zkoumá kyperská ložiska plynu v oblastech označovaných jako čtverce 2, 3 a 13. V prvních dvou sektorech má přitom těžební práva pronajaté francouzsko-italské konzorcium Total Eni. Turecký prezident spolu s těžařskou lodí poslal ke Kypru i válečnou korvetu. Chuti mu zřejmě dodala změna postoje USA. Po cvičení, které provedla skupina letadlové lodi Dwight Eisenhower spolu s řeckým letectvem a námořnictvem počátkem týdne, nyní US mariňáci podle libanonské agentury Al-Masdar cvičí spolu s tureckou fregatou Kemal Reis. Podle řeckého webu Pronews včera zmizelo z webu US State Departmentu ministerstva zahraničí prohlášení odsuzující v uvozovkách nelegální turecké vrtné operace ve výhradních ekonomických zónách Řecka. Libanonská agentura upozorňuje, že za změnou přístupu USA k turecko-řeckému sporu o plyn může být snaha Washingtonu opět použít Turecko jako nástroj proti Sýrii, případně proti jiným ruským zájmům a spojencům. V Sýrii již týden probíhá ofenziva syrské arabské armády SAA, která je věrná prezidentu Bašáru Asadovi proti džihadistům staženým pod tureckou ochranu do provincie Idlib. Syrská vládní vojska ostřelují z těžkých děl a raketometů islamisty, kterým dodává zbraně turecká tajná služba MIT. Do další skupiny džihadistů u města Homs buší ze vzduchu ruské letectvo. US ministerstvo financí včera podle nového zákona vyhlásilo na Syrii další sankce. Americký ministr zahraničí Mike Pompeo oznámil, že jejich cílem je přimět syrskou armádu k ukončení brutální války proti syrskému lidu. Tajné služby mu zřejmě opomněly sdělit, že v řadách džihadistů bojujících v Idlíbu již nejsou Syřané, ale teroristé, které sem turecká tajná služba svezla z celého světa. Syrský prezident Bašár Asad libanonské agentuře sdělil, že Sýrie americkým sankcím vzdoruje již celá desetiletí a že ani ty nejnovější nezlomí bojeschopnost SAA.
Večer se ozval i turecký ministr zahraničí Mevlid Cavusoglu. V prohlášení pro tisk uvedl, že syrská ofenziva ohrožuje i turecké vojáky. Jak si přitom zapomněl dodat, že turecká armáda je na území Syrie nelegálně. Turci od roku 2018 okupují kurdský kanton Afrin a od roku 2019 část kurdské oblasti Rojava v severní Syrii. Podle dohody ze Soči, kterou zprostředkovalo Rusko, mohli turečtí vojáci dočasně vstoupit na 40 dní do Idlíbu, aby si odsud evakuovali džihadisty, které Turecko vyzbrojilo. Tato lhůta však vypršela již před rokem a půl. Libanonská agentura upozorňuje, že Cavusoglovo prohlášení může být předzvěstí další turecké vojenské invaze do Sýrie. Turci však podle ruské agentury Avia přikládají pod kotel i na Kavkaze. 6 tureckých dronů Bayraktar TB2 se podle dokumentu ruské agentury zúčastnilo azerbajdžánského útoku proti Arménii. Avia cituje zdroje ruské vojenské rozvědky GRU, podle nichž Turecko exportuje do Azerbajdžánu tisíce džihadistů, kteří bojovali v rámci Islámského státu v Syrii. Turecko počátkem týdne poslalo do Azerbajdžánu část své armády na společné vojenské cvičení. Letecky byly na místo dopraveny těžké houfnice, obrněné transportéry a protiletecké systémy. Vážení a milí posluchači, to byl poslední příspěvek od doktora Ivana Davida, zároveň i ze studia Kladno, a tedy z Bleskových zpráv, odkud se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a rovněž pěkný víkend. Mějte se fajn a brzy naslyšenou.